Já vám přeji krásný den u dnešního vysílání na stránku Detoxikuj život. Já vás moc zdravím u tématu, o které jste si psali a které jsem vám slíbila, a je to bezpodmínečná láska. Já si chvíli počkám, až se připojíte, až mi dáte zpětnou vazbu, že naše spojení funguje, protože toto vysílání v tuto hodinu není avizované, takže bych chtěla vědět, že to je v pořádku. A hned poté bych začala s tímto tématem, které pro mě osobně je velmi niterně silné, velmi niterně důležité. Takže dívám se, že už se připojujete. Já zdravím Silvu, zdravím Janu, zdravím Pavla a vás všechny ostatní, kteří tady jste. A budu moc ráda, když mi do komentáře napíšete, že to je v pohodě a že můžu začít. Takže děkuju za vaši zpětnou vazbu. Vidím, že by to mělo být v pořádku, takže pevně věřím, že tomu tak je. A já bych dneska chtěla mluvit o bezpodmínečné lásce jako takové. Protože kolem nás je hodně, velmi hodně lásky, která je podmíněna. To znamená lásky, kdy my čekáme, že nám ten druhý něco vrátí. Víte, my si to nikdy ani neuvědomujeme, ale my většinou opravdu čekáme od toho vztahu, který máme s tou druhou bytostí, něco nazpět. A je úplně jedno, jestli jde o něco hmotného, jestli jde o nějaké zabezpečení, jestli jde o pocity, jestli jde o pocit, který ten druhý nám má dát a díky kterému nám má něco suplovat. To znamená, my většinou milujeme tím způsobem, že čekáme, že ten druhý nám bude dávat to samé zpátky. Když se nad tím zamyslíte, tak to je pořád primárně jako takový obchod něco za něco. My můžeme namítat, že o tom láska je, že se ty lidi milují oba a že nějakým způsobem to probíhá kontinuálně a že se tím ten vztah rozvíjí a ona všecko vlastně je to primárně pravda. Ale potom, pokud chceme být teda výš, pokud se chceme bavit o vztazích, které mají mezi sebou spřízněné duše, pokud se chceme bavit o vztazích, které nás duchovně povznášejí, pokud se chceme bavit o vztazích, které mají tu duchovní nadstavbu a které v nás kultivují to nejlepší, tak ať chceme, anebo ať nechceme, se postupně musíme dobrat k tomu, že je dobré se podívat na lásku jako na něco bezpodmínečného. A ve chvíli, kdy si uvědomíme, o čem ta bezpodmínečná láska je, tak máme našlápnuto k tomu, abychom si zodpověděli pár otázek, které vám já tady dneska chci položit. A na základě toho vy máte šanci vlastně hned zjistit, jak na tom jste, anebo jak jste na té cestě daleko. Víte, hodně lidí žije v omylu, že bezpodmínečné přijímání se rovná schvalování nepěkných činů a že jde vlastně o takovou slabost anebo naivitu, že ten člověk by udělal něco ošklivého, co se nám nelíbí, s čím nesouhlasíme a tak dále. A my vlastně jako slaboši, nebo závisláci, nebo naivní prostě lidé to přijmeme, nebo že se necháme ukecat, nebo že nad něčím mávneme rukou. Ale o tom bezpodmínečná láska vůbec není. Bezpodmínečná láska je o tom, že ji budujeme jako vědomou osobní a bytostní kvalitu. To znamená, my se učíme přijímat bytost opravdu tak, jak stojí. Tak, jak stojí, se vším všudy. Není to navázané na naše ego, není to navázané na naše nějaké falešné pocity hrdosti, není to navázané na nějaké pocity toho, že si musíme nebo chceme něco dokázat nebo ukázat. Je to zkrátka navázané na to, že my jsme tady jako jedna bytost a bezpodmínečným citem máme vztah k druhé bytosti, která ať je jaká je a ať dělá, co dělá, tak my, aniž bychom s tím museli souhlasit nebo aniž bychom to museli akceptovat, tak to neovlivňuje ten náš vnitřní cit k té bytosti. Je to poměrně složitá disciplína. Musím říct, že jsem se do toho stavu dostávala roky. Roky.
A mám občas pocit, že ještě ani já nejsem na konci v této disciplíně, protože vždycky, když si myslím, že to mám, tak se objeví nějaká nuance anebo něco, co mi říká, ne, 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 ještě pořád máš na čem pracovat. A ono říct někomu, miluju tě celistvě a bez podmínek, je fajn a znamená to, že ho milujete vlastně celistvě a opravdu takovýho, jaké je, ale klidně můžete za to dodat ještě dovětek. Ale nemusím být vůbec nadšená z toho, co ty děláš, co říkáš, jaký máš na něco názor, anebo co si myslíš. Takže není to o tom, že někoho slepě přijmete a tím, že ho bezpodmínečně milujete, tak budete se vším souhlasit. To vůbec ne. Ale je to o tom, že aniž byste s tím souhlasili a aniž byste nad nějakými činy přivírali oči anebo vás vytočili nebo se vám prostě nelíbili, tak dokážete toho člověka mít rádi i tady s tím konceptem, tady s tou věcí, tady s tím aspektem. A to je velmi důležitý. Teď těch slíbených 6 otázek, které vám, pokud si na ně opravdu, na rovinu a od srdce odpovíte, dají odpověď na to, jak vy daleko na té cestě od toho startu k bezpodmínečnému milování jste. Kde jste? První otázka pro vás. Milujete toho člověka a budete dál, i když vám nebude vracet vůbec nic nazpět, když vám nebude dávat ocenění, když vám nebude dávat pochvalu, když vám nebude dávat najevo lásku, když zkrátka od něj nedostanete nic nazpět. Budete ho milovat pořád? To je první otázka. Popřemýšlejte o ní a zamyslete se i nad tím, i kdyby tomu bylo tak dočasně, bývá to u platonických lásek, jak dlouho to vydržíte? Jak dlouho k tomu člověku budete chovat upřímný city? Druhá otázka. Jste sami sebou? A pokud ano, dopřáváte to samé i té druhé osobě? I té bytosti, která žije vedle vás nebo s vámi? To znamená, nekritizujete ho, neposuzujete ho nebo ji. Nemáte potřebu hodnotit, co dělá dobře a co dělá špatně. Nesoudíte ho a tak dále. Třetí otázka pro vás na cestě k bezpodmínečnému milování. Milujete tu danou osobu, i když se vám vůbec nezdá, co dělá, i když se vám to nelíbí? To znamená, i když máte pochybnosti o tom, co ta osoba dělá, milujete ji pořád? Třetí otázka, nebo teda čtvrtá otázka pro vás. Budete tu osobu milovat, i když nebude vedle vás? I když bude dlouho pryč? Když se neuvidíte půl roku, rok, 2 roky? Když by se stala nějaká vnější situace, která by vám to znemožnila? Budete opravdu tu osobu pořád milovat stejně, aniž byste dostávali zpátky nějakou její přítomnost fyzickou, nějaké doteky a tak dále? Pátá otázka na cestě k bezpodmínečné lásce. Když se s vámi ta osoba rozejde, když vás opustí, budete jí to mít za zlé? Jaké budete mít pocity? Budete žárlit? Budete se užírat, budete vzteklí. A nebo to opravdu přijmete jako volbu milované osoby a necháte jí jít. Protože víte, možná největším důkazem lásky je nechat tomu druhému možnost volby. Zamyslete se nad tím, jestli máte za sebou nějaký rozchod, jak jste se cítili. A zamyslete se nad tím, proč se tak cítíte. Proč jste se tak cítili? Jestli to bylo proto, že teda vás někdo zranil a vy jste měli pocit, že ten někdo je vám něco dlužen, anebo jestli jste byli relativně v pohodě, protože jste akceptovali volbu té druhé bytosti a protože jste ji milovali natolik,
že pro vás bylo důležité, aby se ona cítila šťastná, ať už kdekoliv, anebo s kýmkoliv. A poslední otázka. Dokážete odepřít té vaší milované osobě neprospěšnou pomoc? Víte, my velmi často děláme to, že se snažíme lidi, které v uvozovkách milujeme, zachraňovat. Snažíme se jim pomáhat, snažíme se nějakým způsobem jim vnutit naši pomoc a organizovat jim jejich život. Pokud se to děje, tak většinou se to děje proto, že my si myslíme, že té osobě opravdu pomáháme. A ono to tak z objektivního hlediska může i být. My můžeme opravdu dělat kroky, můžeme předávat rady a můžeme poskytovat pomoc, která se dá říct té osobě, život zkvalitňuje. Na druhou stranu, nebylo by lepší s tímhle přestat a nechat tu osobu, aby si k tomu došla sama, i přes třeba nějaké složitosti. I třeba přes skrze to, že vy budete muset něco zkousnout, než se ta osoba najde. I třeba skrze to, že budete muset déle počkat, protože té osobě něco mnohem déle trvá, než by to trvalo vám, kdybyste jí pomáhali. Kde až máte tu hranici, kdy dokážete opravdu detekovat to, že pro bytost jako takovou je každá zkušenost, kterou si projde sama, ohromně cenná. A kdy dokážete, i když třeba primárně vy tím něco pro tu danou chvíli ztratíte, dát osobě, která je vedle vás, tuto volbu a nechat jí, aby s ní naložila, jak chce ona. Těchto 6 otázek, které jsem vám dneska položila, nebo o kterých jsem mluvila, mi přijde opravdu zásadní na cestě k bezpodmínečné lásce. Z mého pohledu je to jedna z nejtěžších disciplín. Je to disciplína, kterou zvládnete, pokud už znáte sami sebe, pokud si uvědomujete vlastní sebehodnotu, pokud se učíte sebelásce, pokud máte vytyčené vlastní hranice. A zároveň, pokud už jste v tom duchovním bytí na té úrovni, že chápete, že každá bytost by měla mít možnost volby. A to vždycky. Ať se vám to líbí, anebo ať se vám to nelíbí. Já budu moc ráda, když o tom popřemýšlíte, když se nad tím zamyslíte a když mi dáte pod toto video zpětnou vazbu. Napište mi do komentářů, jaký na to máte názor vy a třeba, které ty disciplíny nebo z těch 6 otázek, o kterých jsem dneska mluvila, vám jdou dobře a které vám dělají problém. Protože z toho, jak budete odpovídat, uvidím, která ta otázka je takovým jakoby naším nejpalčivějším problémem a věnovala bych jí potom samostatné vysílání, kde bych vám vlastně řekla, kde se to bere, odkud to přichází a jak s tím můžeme naložit, aby se to zlepšilo. Já vám hrozně děkuju, moc vám děkuju. Musím se odnaučit používat slůvko hrozně, takže moc vám děkuji, že jste přišli na dnešní vysílání. Jsem ráda, že tady jste se mnou, budu se na vás těšit zase zítra u živého vysílání a pevně věřím, že dneska mi tady do komentářů napíšete tu otázku, která vám tady při tom vysílání dala to uvědomění, že ta bezpodmínečná láska díky této otázce je pro vás složitá. Prostě najděte tu jednu otázku z těch 6, na kterou vám odpověď ano činí největší problém. Já se na to budu moc těšit, já vám v pozdních večerních hodinách určitě všem odpovím na vaše komentáře, jak je mým zvykem. Děkuju, že jste. Děkuju, že chodíte na náš společný projekt s Tomem. Laskavost je normální, jak na stránku tady na Facebooku, tak na webovou stránku. Připravujeme tam pro vás různé výzvy, které mají jediný cíl – podpořit kolektivní prospěšnou energii a dovést vás k tomu, abyste vědomě tvořili opravdu jenom to, co chcete. Budu se na vás těšit a mějte se krásně.